Běžným předpokladem je, že když odešlu e-mail, tak se doručí. Mělo by to tak být, ale není tomu tak vždycky. Moje jméno je Katka Fischerová, spolu se mnou je tu Martin Strouhal. Oba jsme ze Smart e-mailingu a jsme tu proto, abychom si posvítili na hříchy doručitelnosti. Smart e-mailing klientům s doručitelností pomáhá už od roku 2009 a za tu dobu jsme opravdu viděli hodně. Možná jsme sami i některé menší hříšky dříve, kdysi, spáchali. No a jelikož za námi teď chodí většina nových klientů, protože řeší problémy s doručitelností a chtějí vyřešit, tak jsme si řekli, že vás provedeme takovým normálním náborem našeho klienta a přitom si posvítíme na všechny problémy s doručitelností, které vás po té cestě můžou potkat a povíme si, jak je řešit. To znamená, ať už jste klientem Smart e-mailingu nebo nejste klientem a třeba k nám ani nechcete jít, nevadí, i tak díky našemu povídání můžete uvidět, kde třeba nevědomně hřešíte. Super. Ještě než začneme, Martine, mohl by si nám říct, proč se nedá garantovat doručitelnost nebo proč ty čísla, které se uvádí ve statistikách, nikdy nejsou stoprocentní? No, jednoduše, protože to prostě nejde změřit. Všechny mailové nástroje vám kecají. Není to proto, že by chtěli lhát, ale je to proto, že to prostě nejde změřit přesně. Když odesílací nástroj posílá nějaký e-mail, tak ta protistrana, který ten e-mail posílá, řekne, zda ten e-mail byl doručen nebo nebyl doručen. To, že nebyl doručen, může být z různých důvodů, neexistující schránka, plná schránka a tak dále, to je fuk. Ale pak ta protistrana může říct, že e-mail doručen byl, ale to někdy řekne i v případě, že vlastně doručen nebyl. A může to být z různých důvodů. A jeden takovej častý důvod v případě typického spamu je v tom, že ta protistrana prostě řekne OK, e-mail mám, jenom z toho důvodu, aby to ten spammer neskoušel poslat znovu, protože je to vlastně nejlevnější řešení. Když spammer posílá spam a protistrana řekne, já to nechci, tak spammer to zkouší znova a protistrana to musí znova zpracovávat. Jednodušší je říct, mám to hotovo. No a druhý důvod může být ten, že ta protistrana třeba vlastně není konečným příjemcem toho mailu, ale jenom ten mail přeposílá někam dál a v tu chvíli, kdy ten e-mail přijímá, tak ona ještě vlastně neví, zda bude schopná ho doručit. Takže tomu odesílacímu nástroji vrátí ano, všechno v pořádku. Odesílací nástroj si řekne výborně, e-mail byl doručen, ale ten e-mail se ztratí potom po cestě někde dál. Přičemž ta protistrana vám o tom může dát vědět později, pokud to ten nástroj umí zpracovat, ale taky nemusí. To znamená, že mi říkáš, pokud se všechno tváří skvěle ve statistikách doručitelnosti, nemusí to být tak růžové, jak se zdá. Přesně tak. OK. Zmínil jsi, že protistrana může ten e-mail zahodit a nedát mi vědět, protože si myslí, že jsem spammer. Mně se to pojí se slovíčkem reputace. Řekl bys mi, co to reputace je a kdo je za ní zodpovědný? Jsem to já nebo je to nástroj, který používám k rozesílce e-mailu? Tak i tak. Reputace totiž není jedna. Těch reputací je mnoho a určitá část odpovědnosti je na tom nástroji, ale určitá část odpovědnosti je i na tom klientovi. To, že klient dělá všechno skvěle, neznamená, že bude doručovat, protože mu to může pokazit nástroj. A to, že klient nedělá všechno skvěle, ale spoléhá na to, že to za ní nástroj vyřeší, to taky není pravda. Ty aspekty, klient i nástroj, musí odvést svůj díl práce, aby ten e-mail byl dobrý, aby ta doručitelnost a reputace byla dobrá. Můžeme si zkusit říct pár reputací. Říkám reputací, protože v tom e-mailu je několik, je mnoho věcí, které si každá buduje vlastní reputaci a měří se odděleně. Ještě než mi to řekneš, co to je? Jo, velmi, velmi jednoduše řečeno, reputace říká, jakým způsobem se na vás jako na odesílatele kouká ten příjemce na základě toho, co jste mu posílali doteď. Jakou mám pověst? Prostě jakou máte pověst. Ok, děkuji. A ty nejdůležitější reputace, které má smysl měřit, jsou u odesílacího nástroje reputace jeho domén, reputace jeho IP adres,
A u klienta je to reputace jeho domény, reputace jeho deckin podpisu a reputace trackeru. Tam může být i reputací nástroje. Tam může být obojitná. OK. Zůstanuli ještě chvíli u toho nástroje. Můžeme se podívat, jaké hříchy, nebo kde všude může ležet problém na straně odesílacího nástroje? Řeším nevědomě, mám nástroj. Těch problémů je celá řada. Aha. Ty úplně nejhorší. Jsou to typicky IP adresy na blacklistech nebo domena na blacklistech. Ten odesílací nástroj má spoustu klientů, kteří přes něj posílají. Ty klienti posílají z nějakých půlů IP adres a ty IP adresy si budou nějakou reputaci. Může se stát, že pokud si ten odesílací nástroj nehlídá svoje klienty, nechá je posílat, co chtějí, tak ty IP adresy spadnou na nějaký blacklisty a pak na to doplácí všichni ostatní klienti. Pak se bohužel taky může stát to, že ten odesílací nástroj je třeba v nějakém datacentru, kde je nějaký jiný spammer, který už nemá nic společného s tím nástrojem, ale ten spammer posílá z IP adresy, která je hned vedle. Je to soused, je ve stejném rozsahu. V takovou chvíli na to doplatí i ten nástroj, protože IP adresa v sousedství ovlivňuje vaši reputaci taky. Typicky, pokud posíláte přes nějakého velkého amerického posílače, tak ten má adresy dost často na blacklistech a pokud to není přímo ten posílač, tak je to někdo, kdo je ve stejném datacentru vedle a ty IP adresy posílače na to doplácí úplně stejně. Potom můžou být na blacklistech domény toho odesílače, ta technická doména, ze který ten e-mail jde, to je opět následkem toho, že ten odesílač si nehlídá svoje zákazníky. Další velký prohřešek, kterým trpí především takový ty odesílací řešení na koleni, je nekorektní zpracování nedoručitelných zpráv. Když zkoušíme poslat nějaký e-mail a ten e-mail nepřijde, nedoručí se, tak ta protistrana nám vrátí nějakou chybu. Ta chyba se skládá z nějakého kódu a z nějakého textového popisu. A ten textový popis je velmi důležitý, protože nám řekne, co doopravdy se stalo. Ta chyba na začátku nám jenom říká, zda má smysl to zkusit znovu nebo ne, ale ten text nám říká, co se doopravdy stalo. A ten text je potřeba analyzovat a podle toho je potřeba se chovat. Takže dobrý odesílací nástroj musí poznat, kdy má smysl ten kontakt vyřadit z databáze hned a kdy třeba má smysl na ní ještě něco posílat. A v první řadě musí tohleto vůbec dělat. Jasně. Ty řešení na koleni často nedoručitelné zprávy vůbec neřeší. Posílají všechny maily pořád a dokola znova, i přesto, že se vrátí nějaký bounce. A to vede k velký ztrátě reputace. Další prohřešek, který může mít nástroj, tolik, je třeba to, že není zaregistrovaný v feedback loopech a není schopný zpracovat spam reporty. Ve chvíli, kdy příjemce klikne na to je spam, tak ten dobrý a kvalitní odesílač musí být schopný přijímat tyhle reporty a na základě toho pak ten kontakt z databáze vyřadit. Pokud to neudělá, tak nastane velký problém, protože klik na tlačítko spam je asi ta úplně nejhorší reakce, kterou vám adresát té zprávy může dát a vy to musíte respektovat. Nesmíte posílat. Já myslím, že i to je i ta podmínka toho feedback loopu. Pokud mi nějaký příjemce dává k dispozici takový nástroj, tak můj hřích je, když ho nepoužívám, ale smrtelný hřích nástroje je, pokud ho má k dispozici a ignoruje ho a posílá na základě ideál. No, feedback loop je nějaký kontrakt. Ten příjemce říká, že vám bude dávat spam reporty, ale vaší povinností je respektovat a ty příjemce vyškrtávat. A dobrý nástroj tohle to musí udělat. Já to zkusím shrnout, na co jsme nezapomněli. Hříchem e-mailového nástroje rozesílače může být nebýt ve feedback loopech, ignorovat spam reporty, nespracovávat bouncy,
neřešit reputaci svých IP adres a je mi jedno, s kým jsem v sousedství. Zapomněla jsem něco? Myslím, že ne. Skvělý. Jak já jako klient nebo uživatel nějakého e-mailového nástroje vlastně zjistím, a asi teď nemá smysl ptát se, jak zjistím, že ten nástroj má problém, jak primárně zjistím, že já mám problém. To jestli je díky nástroji nebo díky mým chybám, to si řekneme později, ale jak zjistím, že vůbec mám nějaký problém. No, důležité říct, že pokud ten nástroj má problém, tak to stejně ve finále znamená problém pro vás. Ten výsledek je vždycky stejný. Aha. A dá se to poznat nepřímo ze dvou ukazatelů. Mm-hmm. První je ten, že máte velký bounce z důvodu spamu. Pokud je ten odesílací nástroj kvalitní a analyzuje ty zprávy, tak vám řekne, že ten bounce je z důvodu spamu. To jde docela jednoduše poznat, protože ty protistrany vám to docela hodně křičej, tě, abyste viděli, že je to z důvodu spamu. To znamená, ten nástroj mi musí ukazovat, že tenhle e-mail nebyl doručen, protože byl odmítnut pro spam. Ano, protistrana řekla, já to nechci, je to spam. Mm-hmm. Tak to je jeden důvod. A druhý důvod je ten, že máte velmi malý open rate. Typicky open ratey pod 10% znamenají, že ten e-mail nikdo nevidí. Mm-hmm. Neboli nikdo ho nečte, nikdo ho nemůže číst, protože nikomu nepřijde. Já se ráda bavím o číslech kolem 30%, že stojí za zmínku se vůbec začít jako zabývat doručitelností. Mm. Ty říkáš 10. No, pod 30% znamená, děláte to blbě, dělejte to líp. Pod 10% znamená, máte zásadní průšvih. Okay. Protože vaše maily nedoručujete. Mhm. My jsme se bavili o tom, že má klient problém s doručováním. Jsme schopni zjistit, buď když přijde a řekne nám, mám problém, proto jdu k vám, anebo že jsme schopni to poznat už na základě prvního importu. To znamená, co se dá vyčíst z databáze a co má společného obsah databáze s predikcí toho, jak klient doručuje nebo nedoručuje. Dá se to vyčíst spousta. Aha. Když k nám přijde nějaká databáze v nějakém novém importu, tak my každou tu e-mailovou adresu jednotlivě změříme ze všech možných stran a analyzujeme spoustu věcí. No a když pak ty analýzy těch jednotlivých adres dáme zpátky nahromadu, tak vidíme docela dobře, co je ta databáze zač. Jsme třeba docela dobře schopni detekovat to, že ta databáze je někde ukradená z nějakých webů, že je to někde vyskrejpovaný, nebo že je to koupený, Počkej. Nebo že je to takzvaně z veřejně dostupných zdrojů. Ty poznáš databázi, která je koupená jenom podle toho, jak vypadá? Ano. Okay. A to je databáze, kterou by nikdo neměl používat. Mm-hmm. Proč? Protože ty koupené databáze jsou typicky velmi staré. A velmi stará databáze znamená velký bounce, spousta neexistujících. Znamená to spousta starých domén, který třeba koupil někdo jiný, spousta spamových pastí, ale to nejdůležitější je, že legálně vy nemáte souhlas, není to vaše, takže přijde spousta spam reportů, anebo udání na úřad pro ochranu osobních údajů. Okay. Díky. Vrátím se zpátky. Mně se líbilo, že jsi říkal, jak dokážeme tu databázi rozpadnout, tak se na ní podívat. A překvapilo mě, že jsi mluvil o věcech, které nebyly jako černobílý ve smyslu existující mailovky, neexistující mailovky. Že jsi vlastně říkal, že se to nekoukáš tímhle pohledem, ale jiným. Jak to? Ono totiž to, že e-mailová adresa neexistuje, vlastně není zase tak velký problém. Doufám, že za to neskočím v pekle. Ale pokud e-mailová adresa neexistuje, tak to nejhoršího, co se stane, je, že dobrý mailový nástroj při první rozesílce, anebo dokonce ještě před první rozesílkou z té databáze prostě vyškrtne. Mm-hmm. Takže pokud ji nevyškrtne před, ale až při první rozesílce, tak to možná udělá nějaký vroubek na reputaci, který se ale časem spraví, pokud se ty adresy vyřadí korektně. Proto to není zase takový průšvih. To, co je daleko větší průšvih, jsou ty adresy, které existují. Ty jde ještě rozdělit na dva druhy. První, živí lidi, kteří ale nečekají, že jim něco pošlete. Takový lidi hlásí spam. Spam reporty vám na reputaci udělají velký zásek. A nebo to už nejsou živí lidi, ale jsou to nějaký automaty.
z toho třeba nějaký spamový pasti. A jejich průšvih je v tom, že validátory vám je nevyhoděj. Nějaký jako ty lepší a chytrý validátory vám třeba nějaký známý spamový pasti vyhoděj, ale rozhodně ne všechny. A na tyhle adresy budete doručovat s každou rozesílkou. A každý zásah spamový pasti znamená poškození reputace. OK. Pojď mi říct ještě jednou, co to je spamová past? Kdo ji dělá? Spamová past je e-mailová schránka, kterou nečte živý člověk. Je to schránka, která vám nikdy nedá souhlas. A je to schránka, u které, když do ní doručíte, tak se pozná, že ten souhlas nemáte. A že tím pádem neposíláte legálně. OK, otázka. Když tohle všechno vidíme u těch importů, nebo jsme schopni vidět, jak často se stane, že má klient spamovou past v databázi? Skoro vždycky. Počkej, chceš mi říct, že skoro vždycky v každém importu, skoro vždycky to je každý druhý, každý třetí, tam a nějakou spamovou past? To je téměř každý první. OK, chceš mi říct, že téměř každý první má ve své databázi spamovou past, kterou my jsme schopni poznat. To znamená nějakou, kterou my jsme schopni poznat z toho množství, které jako existují a jsou funkční. Ano, my jsme schopni nějaký poznat, ale samozřejmě nejsme schopni poznat všechny, to nikdo. A je to skoro každý import. To znamená, že pravděpodobně i vy, omlouvám se, snad ani já neskončím v pekle, máte ve své databázi něco, co zhoršuje vaši reputaci. Naštěstí to jde docela dobře poznat. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy se tohle stane, pokud přecházíte k novému nástroji a ta databáze není dobrá, tak z té databáze jde docela dobře dostat to, co je validní a to, co je nebezpečný. Zrno odplev. Okay. A nechci tím říct, abyste používali validátory mailových adres. To nedává smysl, protože validátor mailových adres, byť třeba nějaký chytrej, který jako odstraní i nějaký známý spam trapy, tak ale neodstraní ty živý lidi, kteří by hlásili spam. Hmm. Ono to odstraní špičku ledovce, odstraní to ten měřitelný problém, ale ta neměřitelná část problému, která bývá daleko větší, v té databázi zůstává, a proto vyčištěná databáze nebude ideální. Ty lidi budou stejně hlásit spam. Ale, já to jenom doplním, dá se to vyčistit jiným způsobem, a to tak, že když máte databázi, která není dobrá, obsahuje rizikové schránky, tak ji můžete a měli byste rozsegmentovat podle všech dat, které máte k dispozici. To znamená třeba, kdy ty lidi do té databáze přišli, z jaký kampaně přišli, z jakého webu přišli, jakým formulářem prošli. Všechny data, které máte k dispozici. Co nakoupili. Co koupili, kde nakoupili, všechno. A tyhle ty jednotlivé segmenty je pak dobrý měřit na tu rizikovost odděleně. Protože díky tomu jsme pak schopni zjistit, že třeba to, co tvoří ten bordel v té databázi, je vlastně jako jeden nějaký segment z nějakého jednoho neošetřeného formuláře, který se prostě celý vyškrtne a zahodí a zbytek té databáze je najednou fajn. Takže není potřeba zahazovat databázi jako celek, není potřeba validátorem něco mazat, protože to stejně nepomůže, ale díky tomu rozpadnutí a měření zvlášť se dá udělat chirurgicky přesný zákrok, který odstraní jen to špatný. Rozumím tomu tak, že jednorázový očištění databáze je asi takový, jako kdybych vyhodila teploměr jako ukazatel toho, že mám horečku. Problém to neřeší, zmizí mi ten ukazatel. Ano, ano. To nebyla úplně lepší metafora, mám lepší. V autě svítí kontrolka, zkontroluj ten motor, odpojím kontrolku. Jasně. Alarm zhasl, ale motor stejně přestane fungovat. Chápu. Tak to byla lepší metafora, uznávám. Proč se bavíme o té databázi je vlastně jako jednoduchý důvod, protože je tím ukazatelem toho, jaké hříchy jsme pravděpodobně spáchali v minulosti při sběru kontaktů. Pojďme se teda podívat na to, jakým způsobem se ty e-mailové adresy můžou ve vaší databázi dostat.
Já myslím, že existují asi tři způsoby. Jeden je koupená nebo stáhnutá databáze. O tom jsme si už řekli, to nechcete, to neděláte, nekupujte, nestahujte. Ne. Ne, ne, ne. Tečka. Takže tuhle tu část opustím a už se k ní nebudeme vracet. Potom, a to je podle mě možná zajímavější oblast, která teď páchá více zla než kupované databáze, protože je běžnější a mně to přijde větší škoda, tak jsou vlastně jako nedotažené lead magnety. Představte si, že máte super geniální lead magnety na sociálních sítích, máte kolotoče štěstí, slevové kupony, pexesa, hry, kvízy, ankety, prostě geniální marketingový nástroje, které jsou chytrý, mají přidanou hodnotu, sbírají e-maily jako ďas, jsou to jako skvělý automaty, ale chybí jim to technické ošetření, které bude chránit tu vaši databázi. Martine, mohl bys mi říct, jaký to technické ošetření má být? A asi bych řekla, že není rozdíl mezi webovým formulářem nebo kolotočem štěstí. Bavím se prostě o každém místě v online světě, kam můžu strčit e-mail. Jo. Jednoduchý. Jo. Všechny kolotoče a podobně si vždycky vedou k nějakému políčku, kde se prostě ve finále zadá e-mail a klikne se potvrdit. Mm-hmm. A nějaký nový formulář. Každý tenhle formulář by měl mít tři základní věci, které jsou všechny důležitý, nelze fungovat bez žádný z nich. A ty kolenové formuláře, které jsou sešitý někde ve WordPressu, to obvykle nesplňují. Mm-hmm. Projdeme si to jedno po druhém. První věc, ty formuláře by měly mít nějakou ochranu proti překlepům a nějaký našeptávač. Když píšu e-mailovou adresu, tak můžu udělat překlep. Mm-hmm. Chyby se dějí, dějí se jich mnoho. A ten webový formulář by měl tuhle chybu odhadnout. On to nemůže nikdy poznat, protože jako překlep nejde vždycky poznat, ale některý překlepy poznat jdou. A v takovém případě by to ten formulář měl nabídnout k opravě. Mm-hmm. Protože ve chvíli, kdy ten člověk tu svou e-mailovou adresu zadává, tak je zároveň jediný okamžik, kdy ji může opravit. Mm-hmm. Jakmile on tu adresu špatně zadá a do té databáze se dostane špatně, tak v lepším případě se ta adresa vybouncuje, protože neexistuje. V horším případě to začne padat do nějaký spamový pasti, ale ve všech případech ten marketer přišel o lead. Mm-hmm. To bolí. Druhá důležitá věc, double opt-in. Double opt-in je mailový potvrzení, který je odeslaný jednorázově na tu adresu, která vyplnila ten webový formulář. A tím, že mi přijde jako tomu, kdo to vyplnil, double opt-in a já prokliknu ten e-mail, tak potvrdím, že já jsem skutečně ten, kdo ten formulář vyplnil a že o ty e-maily mám zájem. Pokud to neudělám, tak pak se může stát, že někdo jiný vyplní do formuláře moje jméno, nebo já udělám moje maminka. Příklad, geniální. Moje maminka je skvělá dáma, na sociálních sítích je jako drak, ale e-mail jí moc blízký není, takže teď jsme měli nějakou diskuzi, kdy jsme se bavili a ona říkala, že jí furt ne a ne a ne přijít to zboží, které jako chtěla. A došli jsme k tomu, že jsem se zeptala, jaký tam byla e-mail. A ona mi říká, Kateřina.Fischerová, jmenuje se stejně jako já. Říkám, mami, ale ty nemáš e-mail Kateřina.Fischerová. No počkej, ale já se jmenuju Kateřina Fischerová. No ty se jmenuješ, ale to neznamená, že máš takový e-mail. A to je jako jenom jedna ukázka. Jo? Lidi nevědomně dělají chyby. Nemusí to být překlep, může to být přehození příjmení a jména, může to být popletení, pokud máte víc e-mailů na centru, na seznamu, na Gmailu. Můžete si splést tu kombinaci. Jako není to tak těžký. Ne všichni jsme 24/7 přítomní natolik, abychom dokázali svůj e-mail použít vždycky správně. Super příklad. No, tak to může rovnou přikročit té třetí věci. Třetí věc, kterou by každý webový formulář měl mít, je dobrá ochrana proti robotům. To je takový to, co vás občas otravuje s tím, že to chce, abyste byli přechod nebo semafor. Ale je to velmi důležitý.
Často se potkáváme s tím, že klienti říkají, já přece nepotřebuji ochranu proti robotům, protože mám double opt-in, takže do databáze se mi ty roboti nedostanou. Mm-hmm. To je samozřejmě pravda. Nebudu platit zbytečně, mám double opt-in. To je samozřejmě pravda, ale jenom půlka. Pokud mi na web přijde nějaký robot a začne do toho formuláře sypat mailové adresy ve velkým, a mimochodem z dat, který máme od nás, tak vidíme, že jeden webový formulář, že může přijít jako několik tisíc pokusů o vyplnění za minutu. Mm-hmm. Bez problému. Je hodně. Ano, a pokud nemám ochranu proti robotům, tak se stane, že těch několik tisíc za minutu tím formulářem projde a odjde několik tisíc double opt-inů za minutu. Mm. Který sice nikdo neproklikne, většinou, ale ty double opt-iny odejdou. Na ty double opt-iny někdo začne hlásit spam a ten zásek na té reputaci bude tak obrovský, že ta odesílací IP adresa může být zničená během několika hodin a už nikdy nic nepošle. Takže double opt-in je dobrý, ale není všespásný. Stejně jako double opt-in nezachrání překlepy, tak double opt-in nezachrání roboty. Všechny tyhle tři věci musí každý formulář mít. Chtěl by si, Marti, říct něco o tom, jaký AI máme na ochranu proti spambotům ve smart emailingu? Je to dobrý, je to dost neprůstřelný, umí to všechny tyhle tři věci, ale zbytek se nechám pro sebe. Takže nechtěl. Dobře. Tak jo, já jsem původně mluvila o třech způsobech. Jeden jsem škrtla, to byly kupované databáze, druhým byly ty nedotažené lead magnety, ty jsme teď rozebrali. A tím třetím, tím nejčastějším asi budou objednávky, které máte, když u vás někdo nakoupí. No a z mojí zkušenosti žádná shopová platforma, fakturační nástroje vlastně nekontrolují ty stejné věci, které kontrolujeme u webových formulářů. Proč? No, častý argument je obava, že to lidi nenakoupí. Chápu. A vlastně je tam ten předpoklad, že pokud mi chce dát někdo peníze, tak mi asi nebude lhát záměrně, že? Jo, většinou to tak není. Někdy se může stát, že někdo z konkurence záměrně lže a vyplní tam nějakou spam trapu a pak to objednávku zaplatí. S tím jsme se konec konců sami potkali. Mm. Ale to, co se stává daleko častěji, není to, že by někdo do objednávky záměrně lhal, ale že je prostě tak jenom člověk a udělá překlep. To se děje furt. Mm. No a v takovém případě to znamená, že ten člověk třeba nedostane fakturu. A pak naštvaný volá na telefon e-shopu, že mu nepřišla faktura. Ale není to proto, že by e-shop neposlal, ale protože ten člověk udělal nějakou chybu a e-shop mu nepomohl tu chybu spravit. Chybě předejít. Vlastně nepomohlo chybě předejít. Jo, a když jsme se bavili o tom, že přijít o kontakt ve webovém formuláři mrzí, tak přijít takhle zbytečně o zákazníka, který byl připravený zaplatit, tak to teprve bolí. OK. Takže poučení z toho, jestli to chápu správně, je mít kontrolu proti spambotům i u objednávek a mít kontrolu proti překlepům. Jo. A? Double opt-in, ale jako jak? Budu zdržovat objednávku double opt-inem? Ne. Určitě se často potkáváme s tím, v každý to někdy viděl, že někde v posledním kroku objednávky před tím tlačítkem dokončit a zaplatit, tak je zaškrtávátko a přihlásit se k newsletteru, v tom horším případě i zaškrtnutý. No a ve chvíli, kdy dokončím objednávku a nakoupím, tak mi začnou chodit newslettery. Mm-hmm. To je špatně. Pokud náhodou třeba udělám překlep a zrovna jako se překlepnu třeba na nějakou trapu, tak to, že do té spam trapy přijde transakční e-mail, neznamená problém, protože ty spam trapy poznají, že to, co do nich přišlo, je transakce a nespůsobují žádnou penalizaci. Ale pokud na základě toho, že jsem zaškrtl nějaký zaškrtávátko u té objednávky, mi najednou do té adresy začne chodit i marketing, to už je špatně. Takže ve chvíli, kdy tohleto zaškrtávátko u objednávky zaškrtnu, tak to neznamená, že by mi měl rovnou začít chodit marketing, ale že by mi spolu s tou transakcí měl jako druhý e-mail přijít i double opt-in pro marketingový e-maily. Mm-hmm. Rozumím, to dává smysl. My jsme se bavili o té technické části, co je potřeba a určitě
je důležitý zmínit i to, že obsahem double opt-inu by měla být srozumitelná informace, aby člověk věděl, k čemu mi dává souhlas, co může očekávat. Pokud tam budu mít jenom odkaz a tlačítko, tak jako dobrý, ale pokud tomu člověku pak začnu posílat e-maily, které ho nezajímají, tak on bude klikat na spam a to je to, co vy nechcete. Skvělý. Bavili jsme se o tom, jakým způsobem se nám kontakty dostávají do databáze. Další věc, kterou určitě řešíme s klienty, když přijdou v této fázi a ve které taky dost často řeší z nevědomosti, je nějaké technické nastavení domény nebo doménových záznamů. Určitě znáte SPF, DKIM, DMARC. Pokud neznáte, Marti, já tě poprosím asi o vysvětlení. A jenom bych řekla, že za mě ten nejčastější hřích je, že ti lidé přicházejí s nenastavenými anebo s neoptimálně nastaveným DMARCem. Jo, SPF, DKIM, DMARC, svatá trojice. DKIM je digitální popis toho mailu. Je to taková pečeť, kterou odesílá toho na ten e-mail dá. A říká tím, že ten e-mail poslal skutečně on a že ten e-mail po cestě nikdo nezměnil. Že to sdělení, tak jak přišlo do schránky, je identický jako to sdělení, který ten odesílatel odeslal. Mm-hmm. A dál máme SPF. SPF je seznam, jednoduše řečeno, je to seznam IP adres, ze kterých mohou odcházet e-maily z mojí domény. To znamená, řeknu, že mou doménou může komunikovat můj poštovní server tady v Táboře a ve chvíli, kdy z mojí domény někomu přijde e-mail, který byl poslán někde z Bangladéše, tak jasně, že jsem to asi nebyl já. Trošku z ruky bys to měl. A třetí z velký trojky, DMARC. DMARC kombinuje SPF a DKIM a říká, co se s tím e-mailem má stát, pokud neprojde kontrola DKIMu nebo kontrola SPFka. To znamená, e-mail byl po cestě změněn, anebo e-mail odešel z jiných IP adres, než já říkám, že moje pošta chodí. Mm-hmm. Ale to, co je na DMARCu nejdůležitější, je to, že on je schopný tyhle prohřešky reportovat. Mm-hmm. Takže pokud je DMARC správně nastaven na nějaký DMARC analyzer, tak vždycky, když nějakému příjemci přijde e-mail, u kterého neprojde SPF a DKIM, tak ten příjemce ty data nějakou chvilku sbírá a pak vygeneruje nějaké reporty, který posílá tomu analyzéru. A pak na druhé straně v tom analyzéru jsou vidět nějaké pěkné čísla a grafy, které říkají, odkud chodí pošta, která je poslaná mým jménem a nebyl jsem to já, ten, kdo ji poslal. Přičemž to nebyl jsem to já může znamenat dvě věci. Může to znamenat opravdu nebyl jsem to já a někdo se snaží ukrást mi doménu a identitu a komunikovat mým jménem. Posílat spam mým jménem. A nebo druhá možnost, mám někde nějaký zapomenutý server, ze kterého chodí regulární pošta, která je opravdu ode mě, ale není správně technicky nastaven a posílá to špatně. V takovém případě to v těch reportech uvidím a můžu si to spravit. Myslím si, že rozumím. Může mi s tím nějak pomoct můj e-mailový nástroj? Ano. DKIM si ten e-mailový nástroj nestaví sám svůj. DKIM si každý odesílatel dělá sám za sebe. Takže e-mailový nástroj vám pomůže podepisat DKIM e-maily z toho nástroje. Z ničeho jiného bohužel ne. U SPF vám e-mailový nástroj řekne, abyste si ten nástroj do toho SPFka přidali, aby maily posílení z toho nástroje byly v rámci vašeho SPFka. A pokud máte dobrý nástroj, tak vám poskytne i nějaký DMARC analyzér, který vám bude kreslit tyhle ty reporty. Super. Děkuju. Takže jsme připraveni k rozesílce. Skoro. Jo? Vím, jaká je cesta kontaktu, který ke mně padá, mám technicky nastaveno a teď chci něco posílat. Mm-hmm. Takže se podle mě dostáváme k další části takových hodně zbytečných hříchů a ty se týkají e-mailové šablony a obsahu e-mailu. Co se dá všechno pokazit? Všechno. Všechno.
A všechno krásné, co za vás e-mailový nástroj vyřeší, vy můžete takhle pokazit. Na šabloně je nejdůležitější mít šablonu. OK, co to znamená? To znamená mít nějakou identitu, mít nakódovaný nějaký vzor e-mailů, který potom plníte daty a kterým posíláte. Důležitý je, aby to bylo konzistentní. Protože jak jsme před chvílí mluvili o reputacích, tak antispamy si měří vaši reputaci třeba i na základě toho, jak ten e-mail vypadá. A když ten e-mail vypadá nějak a ty e-maily jsou konzistentní, tak ten antispam se naučí, jak vypadají e-maily ode mě. A pokud dělám marketing dobře a ten antispam vidí, že já to dělám dobře, tak ve všech budoucích e-mailech, který posílám, chci, aby on mě poznal, protože já to přece dělám dobře. Chápu. Takže on musí vidět, že já to dělám dobře. Rozumím. A proto je důležitý být konzistentní v té šabloně. Druhá důležitá věc u šablony. A ta šablona nemůže být moc krátká, ani moc dlouhá. OK, tu krátkou mi prosím vysvětli. Jo. Každý léto mi chodí e-maily, abych si koupil zahradní hadici. Úžasná... To jsi chtěl? To jsem nechtěl, to se je právě spam. A tyhle ty e-maily se zahradní hadicí jsou obvykle dost krátký. A když já mám šablonu, která je velmi krátká, tak tam není moc věcí, který by se ten antispam mohl chytit a poznat mě, že já jsem já. Těch informací, které on dostal z obsahu toho e-mailu, je málo. A tak je pravděpodobnější, že moje maily bude připodobňovat k těmhletěm krátkým spamům. Pokud třeba posílám reklamu na zahradní hadici, která je ale fakt jako nejlepší na světě, úžasná a nemyslím si, že je to spam, ale někdo jiný posílá typický spam na zahradní hadici a ty maily budou oba dva stejně krátký, tak protože mají podobný téma, podobné věty, tak ten antispam může moje e-maily hodit do jednoho pytle s tím krátkým spamem. Proto by to nemělo být příliš krátký. Příliš dlouhý? Příliš dlouhý. Upřesním to. Příliš dlouhý teďka nemyslím vizuálně, jakože dlouhá nudle e-mail, ale příliš dlouhý myslím z hlediska HTML kódu. Tam bychom se měli držet tak jako kolem 100 kilobajtů, víc už moc ne. Důvod je ten, že někteří mailoví klienti s Gmailem v čele ten e-mail po určitý části kódu prostě uříznou. To znamená, že když mi přijde e-mail do Gmailu a je moc dlouhý, tak já roluju a najednou e-mail v půlce chybí. Což má dva následky. První je ten, že příjemce nevidí ten úžasný obsah, který jsem mu nachystal. A to horší, příjemce nevidí patičku. A v té patičce bývá obvykle odkaz pro odhlášení. To znamená, nemůže se odhlásit. A když se někdo nemůže odhlásit, tak co udělá? Kliká na spam, to já už vím. Hlásí spam a to rozhodně nikdo nechceme. Takže proto by to nemělo být ani moc dlouhý. OK. Obrázky versus text. Nekonečný téma. Je dobrý být kreativní. Nemá smysl posílat obrázky, pardon, maily, které jsou jako jenom slohový cvičení. To nikoho nebude bavit, protože dlouhý text nikdo nečte. Ale na druhou stranu bychom se měli velmi vyvarovat tomu posílat obrázkový maily. Takový ten klasický příběh, kdy moje letáky, který hážu lidem do schránky, prostě nechám grafika nařezat na dlaždice a hodit do e-mailu, to je úplně špatně. Protože když antispamy analyzují e-maily, tak se chytají toho obsahu. Obvykle si čtou text, zjišťují, co v tom e-mailu je. No a i když jsou technicky schopní analyzovat obrázky, tak je to pro ně drahý. To znamená, že to prostě nedělají a ten e-mail rovnou hodí do spamu. Obrázkový e-maily nemají moc velký úspěch, protože jich moc nedoručíte. Zároveň to vůbec není ohleduplný k tomu příjemci, protože pokud příjemce nemá implicitně zapnutý zobrazování obrázků, tak místo e-mailu vidí velkou bílou plochu. Velký špatný. Takže řešíte nejenom proti doručitelnosti, ale i na svých uživatelích. To taky nechcete. Obsah e-mailu. Myslím, teď tu část, co se mění. Jo? Teď máme šablonu, tak teď obsah, který se mění.
Jsou tady nějaké nejčastější hříchy pro hřešky, které se dějí? Tak jich je spousta. Jeden z těch úplně nejčastějších je, a děje se to pořád, a je, že a pokud do toho textu e-mail dávám nějaký odkaz, tak jako text toho odkazu napíšu jeho adresu. To znamená, že mám třeba odkaz na můj obchod.cz a jako text toho odkazu, to, na co člověk kliká, to, co je vidět, tak je taky můj obchod.cz. Ono to na první pohled nevypadá nijak špatně, ale musíme si uvědomit, že když ten e-mail prochází tím odesílatelem, tím rozesílačem, tak ten rozesílač ty odkazy nahradí za svoje. Aby totiž byl schopný měřit to, kdo na ty odkazy klikl, tak on musí vzít tu původní adresu odkazu, tu adresu odkazu nahradí za nějakou svou, která vede k němu, a s touto pošle. To znamená, že když ten příjemce toho e-mailu ten e-mail dostane, ten e-mail ho zaujme a on na ten odkaz klikne, tak nejde na tu původní adresu. Ale on jde k tomu rozesílači, ten rozesílač si udělá čárku do statistiky a pak přesměruje na tu původní adresu. Velmi, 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 velmi rychle, že to nevidíte. Ten příjemce to nepozná, tomu jenom trošku problikne stránka a je to. Potíž je ale v tom, jak to vidí antispam. Protože ten antispam, když si čte ten e-mail, tak vidí, že v tom odkazu, v tom textu, to, co je vidět, je napsaný můj obchod.cz, ale v té adrese na pozadí, kam to vede, je něco úplně jiného. A to je typický phishing. Takže takový e-mail neuvidí světlo světa. To je, nebo světlo inboxu. To je jeden z nejčastějších prohřešků. Neskončí kdyby. No, končí v pekle. Druhý takový častý prohřešek je, že posíláte věci, které jsou, nechci říkat profláklý spam, ale které jsou třeba zrovna v kurzu a lidem se to nelíbí. Typický příklad roku 2020 a 2021, roušky a respirátory. Byť to byly třeba validní maily, tak roušky a respirátory do inboxu úplně nechodily. Tohle to platí nejenom o rouškách, o respirátorech, ale obecně o švýcarské medicíně, co byly kapičkách, různých sázkách, myslím sázení, nikoli sáz aplikace a pár dalších věcí. Takže je dobrý vyhnout se v mailech těmhle typickým věcem. Pokud je neprodáváte. Pokud je neprodáváte. OK. Existují nějaký spamový slova, na které bych si měla dávat pozor, jsou profláklí. Asi mi je dokáže najít každý chytřejší. Jasně. Jasně, každý chytřejší antispam. Jenom bych dodal, že ty spamový slova, typicky Viagra, Cialis a jako různý věci, přidají nějaký body ke spamovému skóre, ale nemusí to nutně znamenat katastrofu. Jo, maily, které prodávají nějaké léky, jsou naprosto v pohodě, pokud ten e-mail nepůsobí jako spam, ale je to regulární šabla nějaké lékárny, kde se prodávají léky. Je to v pohodě. To, co ovšem je problém daleko větší než ty spamový slova samotný, je, pokud v tom obsahu mailu je něco, co se ty slova na oko snaží maskovat. Řeknu to úplně konkrétně. My jsme před nějakou dobou posílali nějaký mail na naše klienty a dole v patičce byl podepsán David Šarík, ředitel IT. David Šarík byl velký zelený, ředitel IT byl malý bílý, byl to graficky krásný e-mail a všechno bylo v pohodě. No a zapomněli jsme se ho otestovat, rovno jsme ho poslali a ten e-mail měl dost špatný statistiky. Nikdo to nečetl. Tak jsme zjišťovali proč. Zkusili jsme to zpětně zkontrolovat antispamem a zjistili jsme zajímavou věc. Když vezmeme slova David Šarík, ředitel IT, odebereme veškerý HTML formátování, odebereme veškerý mezery, tak je v tom David Šarík kredit. Takže v tom David Šarík, ředitel IT, je schovaný slovo kredit. A antispamy si těchto slov dost všímají. Takže pokud je tam jakoby schovaný některý ze spamových slov, tak ten antispam si myslí, že se ho snažíte obejít.
a snažíte se do toho e-mailu dostat nějaký slova, tak, aby on je nepoznal. A to vám přidá daleko větší skóre spamu, než kdybyste to slovo napsali rovnou. Jak tomu předejít? A vždycky před rozesláním každého mailu si ho zkontrolujte nějakým antispamem, nebo ho aspoň pošlete na mail tester. Nebo používáte chytrý nástroj, který tam nějaký ten antispam už má. OK. Jasný, tohle je super. Co třeba používání trackerů? Trackery, to je doména sama pro sebe. Když... Nejdřív vysvětlíš, co to je, já jsem... Jo, jak jsem před chvilku mluvil o tom, že nemáte dávat do popisku odkazu jeho adresu, tak je právě kvůli trackeru. Ta adresa toho rozesílače, která je nahrazená a na kterou ten odkaz vede, aby bylo možné ho měřit neboli trackovat, je právě adresa trackeru. Když to řeknu jinak, adresa trackeru je tady vlastně nějaká adresa, za kterou je schovaná ta původní adresa. No a protože spameři velmi často ty svoje maily s odkazama, který vedou na nějaký stránky, co nechtějí, aby antispam poznal, tak ty adresy nahradí za nějaký tracker nebo nějaký zkracovač. Jedna URL.com, tajný URL.com a podobně. No a pokud antispam pozná nějaký e-mail od spamera a najde v tom takovýhle tracker, tak tu negativní reputaci spamera promítne i tomu trackeru. To znamená, že když pak vy jako regulární marketer posíláte nějaký maily a v těch mailech je adresa tohohle trackeru, který někdo zneužil pro spam, tak vaše maily budou dostávat záporné hodnocení. Je dobrý říct, že dneska vlastně všechny známí a velký trackery jsou zablacklistovaný, protože už to se všema někdo zkoušel. OK. Jaká je tvoje zkušenost, nebo spíš jaký máš názor na používání textů generovaných AI pro e-mail a jejich doručitelnost? Dneska je to velký hit a velký boom. Já zatím jsem opatrný, protože možná jste se někdy dočetli, že Google začal texty generovaný AI nebo jazykovým modelem, dneska typicky ChatGPT, penalizovat. Je jednoduchý to vygenerovat, ale není to originální obsah. Je to generovaný z nějakých jiných zdrojů. A Google to pozná, takovým stránkám začal sundovat PageRank a penalizovat je ve vyhledávání. Jak se to chová v e-mailech, zatím nikdo neví. Ale dá se očekávat, že pokud to Google a jiný antispamy penalizují na webu, tak se to bude dít i v mailech. Ono totiž situace, jsem spammer, chci, aby moje e-maily působily autenticky, tak si všechny texty nechávám generovat nějakým jazykovým modelem, klidně posílám každý mail s jiným textem, vychrlím toho tuny a tuny na všechny možné strany. Antispamy se tohleto dřív či později naučí a texty generované jazykovými modely jdou poznat. Ten text má nějaký znaky, člověk to třeba nepozná, ale antispam to pozná. Ve chvíli, kdy se to začne masivně používat a zneužívat pro spam, a myslím, že to budou maximálně měsíce, tak to začne být penalizováno. To znamená, že v tuhle chvíli bych s tím počkal, až jak se situace vyvrbí, ale myslím si, že se to v e-mailech spíš neujme, právě proto, že to bude velmi zneužívaný pro posílání spamu. Je to pravděpodobný. OK. Tak teď jsme si projeli obsah kampaně, kde se dá řešit tady. Napadl mi jeden hřích, který doufám, že jste nikdy neudělali, ale co když mě ty e-maily už nebaví a chci se odhlásit? Aha, tohle je něco, co samozřejmě žádný marketer nechce, ale my všichni jsme se už nikdy něčeho odhlásili. Je to situace, která se děje. Nemá smysl se jako marketer odhlašování jakkoliv bránit. Takže bílý odkaz na bílém pozadí, dvoupixelový. Jo, dvoupixelový bílý písmo na bílém pozadí není dobrá varianta.
Je hrozně důležitý si uvědomit, že pokud někdo nechce dostávat vaše e-maily, tak on stejně vyhraje. To, že uděláte odlašovací sítka z bílé, nebo ho tam třeba nějakým způsobem ani nedáte, tím to nevyřešíte. Protože pokud někdo nevidí odlašovací odkaz, tak co udělá? Klikne na spam. To je pro něj úplně nejjednodušší a znamená to pro něj vlastně ten samý výsledek. To znamená, že ten e-mail se mu nebude zobrazovat ve schránce. Ale pro vás jako pro rozesílače je ten rozdíl dost zásadní. Protože když se někdo odhlásí, tak se prostě odhlásí, vaši cesty se rozejdou a svět je zase růžový. Ale pokud někdo klikne na spam, tak to znamená, že on dosáhl svýho, jemu se ty maily ve schránce nezobrazujou, ale vy jako odesílatel, ještě v tom horším případě, že nespracáváte spam reporty, ty maily pořád posíláte. A pokud posíláte maily na někoho, neustále dokola, kdo je označil jako spam, tak tím trpí reputace. To znamená, že odhlašování je potřeba se nebránit, naopak je fajn mít naproti. Nestane se, že by se někdo odhlásil omylem, protože ten odkaz je velký, to je blbost. Když někdo omylem klikne dole, úplně dole v patičce na odhlásit se, už jenom to je jako divný, že by se to stalo omylem, tak stejně na druhé straně vždycky nějaký potvrzení, který se musí tím tlačítkem potvrdit. Omylem se nikdo neodhlásí. A vlastně u toho odhlašování já mám možnost doptat se na důvod ve většině případů. Takže pokud používám i dobrý důvody, což můžu, tak se můžu dozvědět víc, kde je problém. Jo. Protože odhlášení není hřích, odhlášení je právo. Jo. Ale to, že někoho doženu na pokraj kliknutí na spam, to už vlastně znamená, že se možná předtím někde zhřešila na té cestě. Ano. Jak? A ještě se vrátím malinko. Dobře. A jenom ještě k tomu odhlašování. Klasifikoval bych to jako hřích, takže to řeknu, když se bavíme o hříchách. Ale každý marketingový e-mail, který odesíláte, by měl obsahovat list unsubscribe hlavičku. A co to je? Určitě jste se někdy potkali s tím, že když vám přišel e-mail, tak v mailovém klientovi, ať už je to nějaký mobilní mail, nebo Gmail, nebo Seznam, tak nahoře bylo tlačítko na odhlášení, který nebylo v tom mailu, ale bylo mimo ten mail zobrazený přímo v tom mailovém klientu. A tohle to zařizuje hlavička list unsubscribe. Je to nějaký místo v mailu, strojově čitelný, kterým tomu poštovnímu klientu řeknete, jak se odhlásit. To znamená, že když ten člověk třeba nemůže najít odhlašovací odkaz, nebo z důvodu nějaký chyby tam není, nebo třeba ten e-mail byl fakt uřízlej Gmailem kvůli velký dílce, tak ten list unsubscribe je v tom klientu zobrazen a člověk se může jednodušší jedním kliknutím odhlásit. A je to lepší než spam. A je to rozhodně lepší než spam, protože to pořád je pouze odhlášení. Mm-hmm. Tohle za mě řeší e-mailový nástroj. Ano, tohle řeší e-mailový nástroj. Měl by. Skvělý. Děkuju. Pojďme se vrátit k těm hříchům po cestě, který někoho můžou dohnat na pokraj šílenství a klikání na toto je spam. Mm-hmm. Ten důvod je vlastně velmi jednoduchý. Posíláte mi lidem, který to nezajímá. Okay. Co s tím můžu dělat? No, pracovat s angažovaností. Ve chvíli, kdy posílám nějaký e-maily, tak mám statistiky. Vím, koho ty e-maily zajímají, vím, koho ty e-maily nezajímají. Takže jsem schopen tu svou databázi rozsegmentovat na tu část, kterou to baví, na část, kterou to třeba baví trochu míň, na část, kterou to nebaví a na ty úplný mrtvý duše. A na tu, kterou to přestává bavit. A na tu, kterou to přestává bavit. Okay. To je vlastně asi dobrý si říct, že se nebavíme o tom jednorázovém rozpitování databáze, ale na rozpitování, který funguje v reálném čase. Jo? Nebo vždycky aspoň v pravidelných intervalech. Nemusí to být úplně v reálném čase, ale je potřeba dělat to pravidelně. Jednorázově to nic neřeší. Jednorázově to vyřešíme teď na pár týdnů, než ty data zastarají. Mm-hmm. Takže je potřeba řešit to průběžně. A to tak, že ty, co ztrácejí zájem, se pokusíme reaktivovat. Ty, co ho dávno ztratili, tak se buď taky pokusíme reaktivovat, anebo je prostě z té databáze škrtneme. Mm-hmm. Což je dost nepopulární krok. Ano, protože čím víc e-mailů mám, tím jsem lepší marketér. Akorát, že vůbec. To byla legrace, prosím vás. Ano, vůbec. Já to jsem si tuhle hlášku půjčil od někoho, koho určitě znáte. To, že mám v databázi spoustu e-mailů, neznamená, že mi to jakkoliv zvýší obraty.
Když měřím angažovanost, tak můžu taky nejenom rozdělovat tu databázi samotnou, ale i odděleně sledovat statistiky. A z toho je v podstatě vždycky vidět, že ta angažovaná část je poměrně malá a udělá velkou většinu obratu. A pak je tam ta neangažovaná část, která se jen tak veze a která způsobuje ty malé čísla ve statistikách. Je velmi důležitý nebát se řezat. Chápu, že někdy u vedení se to špatně obhajuje, ale ten reálný efekt je takovej, vezmu to teďka ze strany toho příjemce, když mu pošlete 100 e-mailů, z toho to zajímá 10 lidí a zbylých 90 e-maily nikdy neotevře. Například seznam, ať máme jako jasno, příjemce rovná se třeba seznam. Tak ten příjemce na vás kouká tak, že vaše e-maily zajímají pouze 10% lidí. A tak tu rozesílku 10 ze 100. Jsi říkal 90, ok, promiň. 10 otevře, 90 neotevře. Mm-hmm. Že ta rozdílka zajímá pouze 10% lidí a tak si řekne, tyhle maily jsou spam a začne to házet do spamu. To znamená, že maily nikdo nečte, produkty nikdo nekupuje a obrat není. Mm-hmm. Na druhou stranu, když začnu pracovat s angažovaností a ty neaktivní prostě vyškrtnu a vyškrtnu třeba 80 lidí z těch 100, to znamená 80% databáze pryč, tak to působí jako hrozně. Právě jsem zahodil 80% zákazníků. Ne. Já jsem zahodil jenom ty, kteří by stejně neotevřeli a nic nekoupili. Takže těch e-mailů nepošlu 100, ale pošlu jich jenom 20, protože jsem 80% databáze zahodil. A z těch 20 mi 10 otevře. A tak nebo ten příjemce vidí, že ty e-maily zajímají 50% lidí. Ne 10, ale 50. To absolutní číslo lidí, co mi ten e-mail otevřeli, je třeba furt stejný, protože to jsou to zlatý jádro, ale ten poměr je úplně jiný. V tu chvíli najednou ten příjemce vidí, že to, co posílám vůči tomu výčitý skupině, co to zajímá, je velký. A tím pádem neposílám spam, ale posílám maily, co ty lidi opravdu zajímají. A tak to přestane padat do spamu, začne to padat dohromady, kde to ty lidé očekávají. A najednou obraty raketově porostou. To znamená, tím, že smažu kontakty, tak paradoxně zlepším absolutní čísla a zlepším obraty. Skvělý. Oni se určitě dají najít výjimky nebo takový ty věci, na co se zaměřit. Že se dívám nejenom na to, kdy lidi otvírali, a ale i nakupovali, abych byla safe. Někdy je ten cyklus zákazníka delší, takže mi nebude stačit půl roku, bude to rok, je to individuální. Ale ten princip je stoprocentní a je skvělý. Myslím, že jsme prošli všechny kategorie nejčastějších hříchů a prohřešků proti doručitelnosti. Mně napadá, pokud byste měli jakoukoliv otázku, my se strašně těšíme na afterparty po hvězdách emailingu. Máme tomu teda říkat networking. Tak my se těšíme na networking a na afterparty. A budeme se těšit na všechny vaše otázky. Můžete přijít, pobavit se s náma přímo. A ještě mě napadá, pokud byste chtěli řešit svoji doručitelnost způsobem, že vyměníte e-mailový nástroj, tak bych vás chtěla upozornit na to, že to nebude samospásná, zaručená cesta, která vám pomůže. Pokud problém s doručitelností pramenil z nějakých technických nedostatků toho nástroje, tak pak budete safe. Z naší zkušenosti to ale obvykle jde ruku v ruce. Vždycky se dají najít problémy na straně i vás jako odesílatele. A když se podíváte na to, co jsme dneska všechno probrali, tak ta část nástroje byla nějaká, ale zhruba 2/3 věcí, o kterých jsme se bavili, byly na vaší straně. To znamená, pokud měníte nástroj, může vám to dát naději, ale bylo by skvělý, abyste neskončili u toho kroku té výměny, ale podívali se na to víc do hloubky. Pokud byste s tím chtěli pomoct, můžete nám napsat na doručitelnost@smartemailing.cz. Tak, Marti, je něco, co bys si chtěl říct závěrem? Doručovat e-maily není úplně jednoduchý, nedělejte to sami, zvolte si dobrý nástroj.
Nedělejte to sami. A já věřím, že odeslaný e-mail, pokud se dělá správně, by měl být doručený. Děkuji, že sledujete konferenci Hvězdy e-mailingu. Na závěr vám chci ještě připomenout, že si můžete záznamy z přednášek pořídit již nyní. Můžete se k ním vracet, můžete se podívat na vše, co jste nestihli, nebo se na ně podívat se svým marketingovým týmem. Záznamy pořídíte na webu www.hvězdyemailingu.cz.